Měl to být den jako každý jiný. Hráčům začínala sezona, nakonec vlastně ani nezačala. Tým letěl k utkání do Minsku, letadlo se ale krátce po startu zřítilo. Přežil jediný člověk, šlo o člena posádky, ostatní jsou mrtví. Pozor ještě na ty dorážky, kde je puk, stále ve hře a gol. Přes prázdnou, přes celé kluziště, gol! Gol! Přes celé kluziště! Češi vedou 3-0, čas 59:07. Se na to podívat. A opravdu řekl bych, že hokejka nejdřív bouchla do skla a pak ten následný úder poslal to sklo ven. Ale Kotouč se odráží na švédského hole, Vampola u něj bojuje. Boráček posílá před bránu, Rachůnek na pál, gól! Gól! Rachůnek prostřelil! 7 sekund před koncem vyrovnává na 2-2. Jan Marek. Kotouč je v brance, výborně, přes záda Pekyrineho se ten puk překutá, ale Jan Marek měl i pořádnou porci štěstí, ale to k tomu, aby se člověk stal střelcem, patří. Myslím, že Honza Marek udělal Rineho na dvakrát, už ho měl připraveného na to zakončení, podívejte se tady při tom prvním naznačení, už ho měl hotového. Teď se rozjíždí proti Gustafssonovi. Neuvěřitelné, Kašpara Marek a Jan Marek dává znovu svůj nájezd. Tak máme dva neuvěřitelné šikuly, Kašpara Marek a tohle byla parádní práce Jana Marka.